Zdravím všechny akvaristy, moje jméno je Tomáš Teklo. Zdravím všechny akvaristy, moje jméno je Ondřej Šišma a dnes si spolu založíme aquascapingovou nádrž pro chov sladkovodních krevet. Tak pojďme se do toho pustit. S dnešní realizací začínáme na trošku netradičním místě, a to ve skladových prostorách naší pražské prodejny, kde pro vás běžně lepíme 3D pozadí do akvárií a děláme další podobné úpravy. A dneska si tady společně s Ondrou slepíme hardscape, který si pro nás připravil. Tak pro toto akvárium jsem si připravil hardscape z říčních kořenů a z lávových kamenů, které si dohromady slepíme toaletním papírem a vteřinovým lepidlem. Tak, layout máme slepený, trvalo nám to díl, než jsme čekali, a lepidla jsme taky spotřebovali víc, než jsme čekali. No, takových 8 tubiček tam padlo, nebo 6? Mám pocit, že takových těch 6 až 8 tubiček vteřinového lepidla, ale za to to drží jak přikované. No, já si myslím, že to je paráda, uvidíme, jak se nám to celý vyrýsuje v akváriu, když tak si v tom akváriu ještě uvidíme, jak to bude vypadat, můžeme si tam něco málo přidat nebo poupravit, ale teď se pojďme přesunout do prodejny a pokračovat v realizaci akvária. Tak, jsme zpátky na prodejně. Do akvária si teďka umístíme zásobní substrát, který ještě překryjeme tenkou vrstvou jílového substrátu, aby jsme si hardscape trošku vyzdvihli. No, já bych tomu ještě doplnil, že na zásobní substrát si přidáme aditiva od ADA a do přední části, kde nebudeme mít zásobní substrát a budeme mít kobercovou rostlinu Kubu, tak zde dáme NPK kapsle, aby ten substrát byl ještě bohatší na živiny a ta rostlina nám hodně rychle ucelila koberec. Předtím, než si hardscape umístíme do akvária, tak si na kořeny navážeme mechy pomocí nitě ADA Moskoton, která se ve vodě počase rozpustí. Některé mechy budou čohovat i na hladinu a budou potřebovat dostatečnou vlhkost, kterou jim dodáme pomocí Dua Terra Tape. Thank you.
Tak Ondro, myslím si, že s těma větvičkama jsme si pěkně vyhráli, jsou hezky obalený mechem, úspěšně se nám to povedlo přesunout do akvárka, aniž bychom něco rozbili a poškrábali, takže nám prozradí, jak teďka budeme pokračovat dál. Budeme pokračovat tak, že si dosypeme ještě jílový substrát, navlhčíme a budeme sázet rostlinky. No a prosím tě, co tohle z toho volné místo tady takhle uprostřed, tam bude taky jílový substrát, nebo jak to tam máš vymyšlené? Ne, to, když jsem stavil tenhle hardscape, tak se tady vytvořilo takové krásné údolí, takže si tam dosypeme jemný křemičitý písek a vytvoří se nám tam taková krásná bílá cestička s malou plážičkou. Tak Ondro, hardscape se nám opravdu hezky vyrýsoval, tak nám prozrať, jaký rostlinky jsi pro nás vybral a kterou kam zasadíš a proč jsi je vybral. Snažil jsem se vybírat takové rostlinky, které tady na prodejně ještě v akvárkách nemáme, abyste si je i vy mohli prohlédnout. Tady do popředí zasadíme Hemianthus cuba, na kořeny přijde Hydrocotyle tripartita, bílé fleky odlepení si zamaskujeme mechem Physidon fonatus a do pozadí jsme volili červené rostliny, jako je Alterantera reninkimini, Rotala macrandra a Rotala valishi. No, samý náročný rostlinky, myslím si, že to bude pěkná výzva, ale rozhodně nic, s čím bychom se nedokázali poprat. Myslím si, že je i důležitý zmínit, že tady máme mech, taxifilum spajky, jelikož to akvárko zakládáme především pro krevetky a ty určitě nějaký mech ocení v akváriu. Souhlasím s tebou. Akvárium máme osázený, myslím si, že je to opravdu velmi zajímavý layout, jsem zvědavý, jak se nám tady ten koberec ucelí. Myslím si ale, že stonkovek jsme použili poměrně málo, budeme si to muset ale nařízkovat a zahustit, to nám ale nedělá žádný problém.
Teď se ale pojďme pustit do napouštění a Ondro, prozraď nám prosím tě, jakou vodu u tohohle akvária budeme používat. U tohohle akvária použijeme osmotickou vodu, kterou si napřed smícháme s minerální solí, protože zde budou krevety rodu Caridina, které chtějí měkčí a kyselejší vodu a tato minerální sůl nám pomůže tyhle ty parametry získat. Je založeno, napuštěno a teď nás čeká největší zábava. Budeme se o akvárium starat, čeká nás pravidelná údržba a podobně, myslím si, že i nějaký problémy. Ale Ondro, za jak dlouho si myslíš, že budeme moct do akvárka přidat první krevetky a na co si musíme dát v prvních týdnech pozor? Tak určitě budeme pravidelně měnit vodu, aby se nám v akvárku nevytvářel moc amoniak. Problémy s řasou si myslím, že moc nebudou z důvodu použití osmotické vody a krevety si budeme moc přidat po takových 3-4 týdnech. Těším se na to, myslím se, že to nebude jediná osádka, jaký rybičky a tak se ještě domluvíme a můžete se těšit na výsledek. Akvárko nám po měsíci krásně zarostlo, z začátku byly nějaké komplikace se řasou, ale nebylo to nic hrozného a dokázali jsme si s tím poradit. Srovnali jsme si taky hnojení a akvárko už krásně prosperuje. No, já musím říct, že se dostal opravdu do velmi pěkné rovnováhy. Rostlinky nám krásně bublinkují, takže to znamená, že provádějí fotosyntézu, voda je krásně čistá a vytváří opravdu perfektní prostředí pro živočichy, který máme v akváriu. Ondro, mohl by si nám prosím tě přiblížit, co zde chováme? Určitě, Tome. Po týdnu jsme si do akvárka přidali šneky Clinton SP, kteří pomohli likvidovat počáteční řasu. Jako další jsme si přidali hejno razborek bornejských, konkrétně 25 kusů. A jako poslední jsme přidali 30 kousků krevet Caridina Crystal Red a Caridina Crystal Black. Ondro, tohle akvárko jsme si založili především pro chov sladkovodních krevetek. Mohl by se nám prozradit, co je důležitý si u takového akvária nastavit a na co bychom si měli dávat pozor? Určitě. Důležité si hlídat hlavně parametry vody, to je kyselost, tvrdost. Voda by taky neměla obsahovat žádné škodlivé látky, jako je například chlor a v prvé řadě měď, která je pro bezobratlé živočichy v akváriu velmi škodlivá. Ne. V podstatě fatální, pokud tý máme větší obsah. Takže u tohohle z toho akvária jsme si vodu ošetřili tím způsobem, že jsme si připravili vodu přes reverzní osmózu a pak jsme si namíchali takovou vodu, kterou v podstatě ty krevetky potřebujou.
Pokud ale si chcete založit krevetárko u vás doma a máte nějaký méně náročné krevetky, například red cherry a podobně, tak stačí si nechat vodu jenom odstát, po případě i dát rovnou do akvária a dát tam pak přípravek na odstranění chloru. A tímhle s tím způsobem si vodu ošetříte. Tím se ale dostáváme k tomu, myslí si, že je vhodný pro úplný začátečníky, aby se rovnou pustili do chovu krevetek? Určitě to nebude problém, ale nejprve bych se informoval v nějaké odborné akvaristice nebo konkrétně v blogu pod tímto videem. No, do blogu jsme si pro vás připravili informace, jak si takovýhle krevetárko krok za krokem založit, na co byste si měli dávat pozor a jak se o krevetky starat. Rozhodně je důležité, aby čistota v akváriu byla opravdu co největší. Nemělo by se zde nic kazit, jsou to poměrně malí živočichové a jsou citlivé na nějaký prudký změny těch parametrů vody a podobně. Ale jinak jsem i já toho názoru, že pro úplný začátečníky to není problém si pár krevetek do akvária pořídit a po případě, pokud máte nějaký jednodušší akvárko u vás doma, tak existuje spousta krevetek, který tam můžete přidat, pokud tam zrovna nemáte nějaký větší ryby, který by se na nich pochutnaly. To by pak bylo pěkně drahý krmení. Co myslíš, Andro? Určitě s tebou souhlasím. Já doufám, že se vám video líbilo a rozhodnete se si takovéhle akvárko s krevetami pořídit. Děkujeme vám, že jste se podívali na celé video. Kdybyste měli jakékoliv dotazy, tak nám je neváhejte napsat dolů do komentářů. Nebo se nejlépe zastavte u nás na prodejně, kde vám všechny dotazy milé rádi zodpovíme. Tak jsme tady pro vás, abychom vám pomohli si založit akvárka pro krevety, popřípadě vám pomohli s problémy. Neváhejte se tady u nás zastavit a budeme rádi, když nám dáte palce nahoru, popřípadě přihlásíte odběr a zapnete si upozornění pro další videa. Zatím se mějte hezky a zase brzy na viděnou. Mějte se.